Takže čau lidi, vítám vás u videa Jakub Strmiska a tady máte Minecraft. Natáčel jsem hrál jsem teda, když jsem na kabine natáčel a tady to jsem si postavil, blbý dveře, tady jsem si postavil akvač. Tady mám menší bazének pro menší. Tady mám šatny muži. Je to ať se jenom na to šlápne, otevřou se dveře, podívejte se. A teď tady tohle to nechcem. Tady máte, tady, tak a jde se prostě tam, kam jsme chtěli. Otevři se. To jsou blbý dveře. A chcete se podívat na holčičí? Jak je vám libo? Tak jdeme. Já jsem ani nedal cedulku, tak můžeme dát cedule? Co to tady bylo? CED. Trošku velká počet, to vlastně společného. Jo, tak. Tam napíšu. Tam není že? Jo. I. Hotovo. To by jsem měl. Mimochodem, tam jsem si zkoušel dávat pec, takže... Jo, a v tomhle díle bych jsem chtěl dodělat ten akváč. Ať to je hotový. Ženský to mají skoro stejně jako chlapy, podívejte se. Akorát menší, my tu máme větší. Kluci jsou vždycky větší, že já jsem kluk. A kluci jsou lepší. Teda, aspoň si myslím. A myslím si, že si to myslí asi všichni kluci. Slepice, vypál. Tady jsem postavil klouzačku, jestli někdo z vás byl, no tak počkat, to je asi ve všech akváčích klouzačka si myslím, ale jestli někdo z vás byl tady v chomutovském akvaparku, tak to je podobná tomu chomutovskému. Takže tady se podíváme, mohli bychom sem dát kobereček, ne? Ale mohli bychom si na hlavu dát creeperíka. Aha, já už ho tam mám, tak se dám do inventu. A chcete něco vidět? Select tvary. Tady. Neviditelnost. Teď se podíváme do inventu. Undám tohle. Tady to se mi na tom strašně líbí. A když tak vás poprosím, řekněte mi, čím si změním na tu postavu, ať vidím celou. No nic, jdeme stavět. A možná to nestihneme celý dneska to postavit, ale když tak potom dám ještě jedno video. Teda, jestli to stihnem, pokud ne, tak dám 2. A pokud to stihnem v tomhle, tak potom budu natáčet asi něco jiného. Asi vlog si dám. No nic, tak jdem na to. Ne, co dělám? No, úžas. Omlouvám se, když tak ta hra se mi hrozně laguje, jak mám zapojit ten program na to natáčení. A jinak, zeptám se vás, mám Windows 8, to už jsem asi v tom vlogu říkal. A to, nejdou mi servery na to, nevíte proč? Díkes, když odpovíte. A možná, a zkuste, nebo to máte jedno. Já si nějak vymyslím to, jak se to jmenuje, logo. Bude to. A mohl bych být dobrý youtuber taky. Jako neříkám, že nejsem ještě youtuber. Jako jsem, ale mám blbý to.
Mám to blbě udělaný a tak. Zatím nic to ještě nemám pořádně. No nic, tak jdem na to. Tam dál. A do pozadí vám pustím písničku. Tak, jsem tu zpátky a hrajem. Teda jestli se mi to načte, ten song. Nebo mýtického hero Bryna. Hero Bryna. Když však pozvedněte krumpáče. Hranatý bloky jsou prostě víš? Nejlepší kámoš mi před rokem ukázal jednu super hru. Koupil jsem kód a když jsem se lognul, byl to obří svět z kostiček. Zvednul jsem Rainbow Distance Snap a řekl, postavíme epický bunkr. Střecha nad hlavou a dřevěný dveře, tehdy jsem se postavil a řekl, miluješ tu hru, tak hrej, jedno jestli zníš blbej, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nazbírám si nějaký dříví, hned ho mám 64, zapnu si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě Ježíš zombie, utíkej, našel smeč, tak zabíjej, hranatý bloky jsou prostě Ježíš, creepere, nebouchej, možná jindy až budu chudej. Minecraft, hranatý bloky jsou prostě Ať už kraftíš nebo bojuješ, ať už kraftíš nebo bojuješ, ať už kraftíš nebo bojuješ, ať už kraftíš nebo bojuješ. Kraftíme pec a stavíme nástroje, železné krumpáče dáme do plochu. Začínáme cestu pro neznámá, ale neblokujeme už jen trochu. Nemůžu použít štěrk, spadne dolů. Nevěřím tomu, asi ho fakt vidím, je to mytický Herobrine. Hele nějaká láva, červený kameny. Když najdem diamanty, tak jsou mý. Miluješ tu hru, tak hrej, jedno jestli zníš blbej, zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nazbírám si nějaký dříví, hned ho mám 64, zapnu si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě Ježíš zombie, utíkej.